Listen to the radio. Listen to the radio. Let's spend the night together. Baby, don't go. They sing it on the radio. Yeah.
Neřeknu, ale vážení přátelé, paní Kocourková letos bude mít neuvěřitelný, tipněte si, 50 skoro, 90 let, vážení přátelé, potlesk pro paní Kocourkovou a všechno nejlepší. Paní Kocourková se letos bohužel nevzala koloběžku, takže nepojede. Ale bude nám aspoň startovat, takže já poprosím paní Kocourkovou všechno nejlepší a myslím, že to vstupovku za 10 let tady na běhu veselé oslavíme. A teď už bych poprosil cyklisty. Vemte si kola, Yeah.